Dneska vás vítám u prostě normálního Minecraftu. Už to mám a Láďa tu dneska bohužel nebude. Ale mám už tu nějaké věci a mám pěkný skin. Doufám, že se vám líbí. Tak nahodím si je na sebe, výborně. Jablíčka, tak, tak půjdu. Jo, tady. Půjdu. What the fuck? Co to sakra je? What the fuck? Tady je zapalovač. What the fuck? Co? Herobrine? Co to je? Co? Tak se rozhlídnu. Co to je? Co to bylo? To byl Steve? Ne. A sakra. Do prdele. Sakra, to není dobrý. To není dobrý. Sakra. A sakra. Já ho vidím. Tamhle je. Šípy. Aby to ztratil. Jo, sakra, já se zapálil.
Ajaj. Tady se mi hodně blbě načetlo moře. Au. Ah. Sakra. Ah. Ah. Ještě, že nemá TNTčka. Ještě, že nemá TNTčka. Sakra. Ojejejejejejej. Jo? Má na tom flame, nebo co to je za enchant? Je to? Jau! Ah! A sakra. Ajaj. Musím hodně velkou dálku. Pro věci ajajajaj. To není dobrý. Nech mě prosím, já si musím dojít jenom pro věci. Oh fuck, oh fuck. No, tady jsou. Do prdele. Zase tady. Nech mě prosím, Herobrine, aby jsem si aspoň vzal věci. Prosím. Hele, šípne to je kytička. Prosím. A tamhle. Jo. Ajaj. Ale tam už vidím jablíčka. Aha, takže půlka věcí v prdeli.
není dobrý. Sakra. Jo. Já umřu. Ne. Aha, tak tohle bylo těsný. Japonci! Jap, Hitler! Žrádlo, výborně. Tamhle mám větší možnost se krajit, takže rychle musím. Nevím. Hop. Jau. Jo. A půl HPčka. Pomoc. Já už to slyším. Ne, sakra. Cože? Já jsem spadnul, ubralo mi to, ale neubralo, ono mi to akorát tak přidalo. Co? What the fuck? What? Co je tohleto sakra? To přidali do Minecraftu? Tady byl. No, please. Tamhle je. Jo, je tam. A já už nemám žrádlo. Ne, on zabil slepičku. Musíme ho zabít. No, prodele. O. Hajzle! O prdele. Podaj! Jau! No tak asi tohle video asi už ukončím, takže